vítejte u dnešního make-up tutoriálu. Dnes jsem naprosto úchvatná na začátku videa, a to proto, že budeme dělat líčení, které je inspirované digitálním artem, který jsem našla na Pinterestu, i to tenhleten, takže taková opravdu bílo-černá dáma s červenýma rtama, takovým pofiderním jazykem, jak kdyby s piercingem, ostrýma zubama a hlavně takovou velkou, jak to nazvat, oko s květinama, nevím, prostě se mi to líbilo, bylo to takovým něčím zajímavý, takže já budu mít černou paruku, proto mám takhle tu síťku, vypadám, jak kdybych vám měla rozdávat obědy ve škole, takže se mnou budete muset vydržet. Takže nebudeme se zdržovat, protože upřímně tohleto líčení je poměrně takový v úzovkách jednoduchý, ale taky tam bude samozřejmě spousta práce s detailama ohledně toho krku, protože jsem se rozhodla, že ten perlový náhrdelník, který ona má tady vlastně kolem krku, tak já si kompletně namaluju. Takže budu mít vlastně zavázané oči, takže vlastně cokoliv, co bude, dejme tomu tady nahoru, tak nemusím hrotit, že budu malovat víceméně od toho nosu dolů. A budu používat vodou ředitelnou barvu a krémovou barvu, abych dosáhla pokud možno pěkného bílého výsledku, a stínovat budu všechno šedou. Ale k tomu se dostaneme později, takže ze všeho nejdřív bílá od nosu dolů. A teď, když se dívám ještě na tu referenční obrázek, na tu referenční fotku, a to stínování je tam i za pomocí takových tenoulinkých černých čárek, trošku jakoby štrafování, tak to udělám ještě předtím, než začnu malovat ty perly. Nyní tady z téhle strany tak černou vodou ředitelnou barvou nakreslím jakoby prameny vlasů, protože sice budu mít černou paruku a teoreticky bych si mohla z té paruky nalepit pár takových pramenů, ale nemyslím si, že by to vypadalo úplně dobře, takže to udělám právě tou černou vodou ředitelnou barvou. Teď se můžeme přesunout na ty perly. Perly mám hotový, byla to docela fuška, a teď ještě zbývá rtěnka. Takže takhle vypadá hotové líčení inspirované digitálním artem. Já si to budu muset trošičku zvednout, abych vás viděla. Tak, to vypadá ještě komičtějíc. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte mu dát like, a pokud ještě nejste odběratelé, zaujala vás velmi netradiční moje tvorba make-up tutoriálu. Budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a zatím ahoj!